vás všechny, tady Šerif Tonda, zvláštní jednotka řešení hoven na internetu. Rád vás zase vidím. Pravděpodobně si někteří z vás teďka říkáte. Šerife, neměl si náhodou odpočívat po tom minulém velice těžkém případu? Jo, měl jsem odpočívat. Seděl jsem si tak krásně v kanclu, jo, život byl perfektní. Takhle přišlo vedení a hodilo mi takhle tlustý šanon na stůl a řeklo, tak, postarej se o to. Takže já sám tady nejsem dobrovolně, bohužel donutilo mě vyšší poslání. Tak ze startu do tohoto případu se mi osobně moc jít nechtělo, protože já a obžalovaný máme společný přátelé, takže nikdo za to nemůže, jo, tohle čistě na moje triko, jo, díky. A dnešní obžalovaný je Ondra Vlček. Předtím než tohoto video začne, tak se napiju svěcený vody, kterou mi posvětil samotný papež. Vyhání hříchy. Dobře. S Ondrou Vlčkem jsem se několikrát potkal i v reálu. A musím říct, jo, byl to v pohodě týpek, jo, hodili jsme 2-3 věty. Prostě připadal mi v chillu, jo. A právě proto tady nebudu řešit tvoji osobní personu, nebo tvý kámoše, nebo tvoji mámu, jo, nebo tvoje zuby, jo. Já sám mám zuby jak pidaně, takže tohle to jsou sračky. Co se v dnešním videu podíváme, je ta tvoje internetová persona, protože... Ondro, to je fakt psycho. Poprvé se Ondra začal projevovat na Ask.fm. To všechno začíná na Ask.fm, jak je to možný? Právě na této platformě Ondra vytvářel takový jakoby vtipný obrázky, díky kterým si vytvořil jméno, jo, a jo, tohle, jo, to je všechno. Takže byl vlastně známý jako takový ten Ask.fm bavič. Potom přemigroval na facebookovou stránku, protože upřímně, co si budem říkat, na Facebooku je ten potenciál daleko větší, jo, můžete se tam i vydělat, takže rozumíme si, jo. Stejně jak to u Asku nebo Facebooku bývá, jejich tvůrci postupem přemigrují na YouTube. A právě Ondra Vlček si 8. listopadu 2015 založil YouTube channel, na který ten týžden uploadoval video, kde jí žížali za lajky. Jasně, byl to rok 2015, všichni jsme dělali hovna, jo. Potom ale nastala rok pauza. Rok Ondra na svůj YouTube channel nic nepřidával, až potom nastal zlom. Přímo skoro za rok na jeho channelu vyšlo video, který měl odstartovat jeho YouTube kariéru a jmenovalo se Dostal jsem přes hubu? Já vám teďka tady ukážu ukázku toho videa, abyste pochopili, o co tady jde. 30.10.2016 je neděle. Je to den přesně potom, co jsem dostal na Kraftkonu do pusy. Tohle by měl... Dostal prostě na Kraftkonu do drž. Záznam ze samotného fightu má naštěstí Benatar pořád na svém YouTube channelu, takže my se můžeme podívat, jak to vlastně vypadalo. No boom, prásk. Hned první věc, jo, jakožto super detektiv a všiml jsem si toho. Takže že on dostal do druhé tváře, že jo? Že, jo, dostal do jiné tváře, než tu, kterou si chladí ve videu. OK, jo, to se stane, možná má nějak flipnutý obraz, já nevím. Každopádně další věc, kdo by si sakra chladil držku den po incidentu, když dostaneš pěstí. Z toho vyplývá jedna věc, že celý ten incident je fake. Začít svoji YouTube kariéru dramatem, že tě někdo zmátil. Zajímavý, jo, dobrý. Taky variant, jak se to dá dělat. Akorát mým detektivním schopnostem nic neunikne. A všiml jsem si, že Ondra vydal přednedávnem video, jak mu YouTuber PC dává do držky. Bla, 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 keci, keci, keci. Kde je ten fight? Jo, tady se můžeme podívat, že prostě o 2 roky později. Jo, Ondra dostává zase přes držku od jinýho youtubera. Jdeme se podívat, jak ten fight vypadá. No mám problém velký! Také sračky? Ty, cože? Také sračky? Mě ukazovat? Ty drž hubu, ty z... Neselně, jak ti říká, ty... Tohle fight jak z Avengers Infinity War normálně. Každopádně tak či onak, Ondra potom vydal o 2 dny video, později, kde vlastně stojí s PC-em, jo, tady to můžete vidět. A jsou jakože best friends, že sranda, dostali jsme vás. Jej. Samozřejmě tohleto video je okořeněné myšlenkou, jo, že nemáte ničemu věřit na internetu, jo, protože jinak by to bylo zase normální YouTube drama, která slouží k tomu nahnat si views, jo, takže oni to mysleli dobře, oni chtěli ukázat lidem, že na netu se ničemu nedá věřit. Vlastně stejný případ co udělal už dalších 10 000 YouTuberů, jo. Ale OK, to je normální asi. Upřímně Ondro, už tady u tohoto prvního videa, kde se reagoval na PCho vlastně hate, tak mi bylo jasný, že to, co se z toho vyklube, je fake. Jo, můžeš se zeptat lidí, co tady se mnou byli, jak jsme se to video pouštěli. Já jsem přesně říkal, že za týden vydáš video, jak on ti rozbije držku, a potom za 3 dny vydáš video, jak to bylo všechno fake a o tom, jak nemáte věřit lidem na internetu, takže... Díky, je naprosto děkuju, protože se vyplnily všechny moje věštby. Můžete mi říkat Libuše od dneška. A tyhle ty dvě videa jsou taková krásná ukázka toho, že Ondra rád trošičku potrhá svý diváky za nos. K
kvůli tomu, aby to bylo řešený a mělo to co? Views. Ovšem, byl takový Ondra vždycky? A nebo v průběhu toho, co začal točit, se stalo něco, co ho změnilo? Právě před rokem nebo před dvěmi, kdy Ondra začal točit, tak z těch videí, co vydával, jsem měl pocit, že má takový jakoby jiný ambice než teď. Potřeboval jsem nějakou motivaci a to mi pomohly všechny Kraftkon akce a tak, prostě začít točit. A motivovalo mě to natolik, že... Tam jsme se právě věděli, Ondro, na Kraftkonech. Teď poslouchejte, jak se za tu dobu Ondra změnil, jo? Ale jinak bych se asi nezaměřoval na jedno téma a chtěl bych začít teda. Ze začátku bych zkusil točit všechno možné a to se uvidí podle toho, jak mě to bude bavit, jak to bude bavit vás. I když já nejsem takový, že bych se úplně přizpůsoboval lidem, já bych spíš točil to, co chci fakt já a co se líbí mně, než jako co se líbí lidem, jo? Zní to... O rok později? Když to chcete vy, tak většinou je to lepší, protože pak je na tom větší sledovanost. Ježe jemu chvilky ty originální videa fakt jakoby šly. Bez prdele tady video, když jsi slavný. Ondřej Vlček. Básničky. Když jsi slavný. Když jsem býval malý fracek, slavný já jsem býti chtěl. Dostal jsem za to pár facek. Jo, kde prostě vypráví příběh o tom, kdy jsi slavný. A je to básničkama, který evidentně vymyslel on sám, takže... Fucking good original content! A když jsem tyhle ty videa projížděl, tak jsem se říkal, what the fuck, je to ten samý youtuber? Další video, jo, youtuberi básničky. Youtuberi. Každý, kdo dnes natáčí, tak si říká youtuber. Dva sponzoři nestačí, každý říká všechno ber. Vidíte to? Krásně, vtipný, satirický, úžasný, miluju to. Jo? Básničky. Super content. Akorát 11 000 views. Potom tady měl videa, jako co jsem dostal k Vánocům, 5 tipů, jak se stát slavným. Zase přítelkyně básničky a tady to začalo. Poslala mi prsa, píšu textem písní 1. A tady se to stalo, tady Ondra vydal takovýto video, který prostě prorazil do světa. Tady to video je nejvíc zlomový, protože po tomhletom videu si Ondra řekl, že tohleto mu vydělalo víc než všechny ty videa dohromady, že mu to dalo víc subů, víc views a všeho. A tady podle mě došlo k té změně. Jasně, není nic špatného pokračovat v sériích, který mají hype. Jenom kámo, ty jsi po tomhletom videu vydal 7 dílů za sebou. Mezitím byl jeden speciál za 20 000 odběratelů. Moment. Jak to ten Ondra říkal? Já bych spíš točil to, co chci fakt já a co se líbí mně, než jako co se líbí lidem. Potom tady samozřejmě zkoušel natáčet i jiný videa, jako třeba dostal jsem první balíček, Ondra rozbaluje, jo, klasický unboxingy, snědl jsem žížaly, skončilo to špatně. Kam co máš s těma žížalama? Sníž žížalu není důkaz odvahy. To je akorát důkaz, že si čuně. Akorát ani jedno z těchto videí nemá ty views, jaký by si chtěl, jo? Což je problém, já to chápu. A tak si řekl, že v tom prostě budeš pokračovat. A najednou z Ondry, který měl velký ambice a chtěl dělat zajímavý originální content, se stal Ondra, co si píše na Messengeru. Všechno by to bylo v pohodě, jo? Všechno by to bylo v chillu. A tak si jedu těma videama dál a najednou 10 věcí, které Datel nikdy neřekne. Divný. V popisku má samozřejmě napsaný, že pro všechny fanoušky Datla jedná se pouze o parodii. Akorát tohleto video mi vůbec nepřijde jako parodie, tohle mi přijde prostě jako útok na jeho osobu. Protože hejtovat Datla bylo kdysi stejně trendy jako hejtovat Mínu, jo? Pojďme se společně podívat na tohleto videjko a podíváme se, jestli si Ondra tak nějak v něčem neprotiřečí. Lidi, já vás vítám u dalšího smysluplného videa, které vám opět přinese velkou spoustu informací a po jehož zhlédnutí se nebudete chtít žádným způsobem zabít. Mary, zjev se nám. Opravdu mi není dobře. Nejhorší je, že já nemůžu řvát, protože tam fakt spí. Ondra tady vyčítá Datlovi, že jeho videa nemají smysl. Píšu textem písni 6438. Jedem dál. Jenisi, pojďme udělat ten další reálný prank. No a jak jsme se předtím domlouvali. Proč fake? Když už nebudu dělat fake pranky. No a cože z toho je víc views? Já chci prostě udělat reálný prank. No tak půjdeš do toho nebo ne? Já vím, teď si řeknete, dali jste to tam vy, každopádně ne, teď jsem si toho úplně náhodou všimnul, že tam leží mobil. Jedeme dál, možná je to jenom náhoda. Jako nemám nějakou potřebu dělat videa nad 10 minut. Já vím, že se tam dá naházet víc reklam, ale o to mi ne...
No. No, maturitu mám. No mám ji, už myslím v první třídě mi řekli, že jsem nadprůměrné dítě, takže určitě by byla škoda si ji neudělat. Myslím, že to bylo v roce 2015, když jsem si tu maturitu udělala, je to opravdu skvělý pocit. OK, hele Ondro, doteď to bylo jako v chillu, ale teďka tady si děláš prdel z toho, že někdo nemá maturitu. Are you fucking serious? Ptal už ani nevím přesně, kdo to byl, Datle. Jaký máš názor na žebrání o lajky? Dám vám příklad, za 15 000 lajků mi kačka nabarví hlavu na růžovo. A to vám jako připadá normální, když je to úplně na hlavu, je to... Vždyť si žral za lajky žížaly, kámo! Vždyť si žral za lajky žížaly v Tatarce! A skoro každý video začíná tím, že prosíš lidi o lajky. 5 000 lajků, 5 000 lajků. Mamka stejně chce ten lajk. 5 000 lajků, 10 000 lajků. Když šťastně zadaní, dejte určitě lajk. I vy, co nejste šťastně zadaný, tak dejte like. To je normálně pokrytectví jak prase, kámo. Fakt jakože seriózně. Potom už jdeme dál a vlastně celý ten rok bylo vlastně pořád to samý. Jo, reakce na zprávy, reakce tohle, tamto. A v neposlední řadě to vyústilo až do takových rozměrů, jo, že Vláďa na něj natočil asi 3 videa nebo 4, jo. Některý ty videa Vláďo na něj mi přišly jako hrozně drsný, ale jakoby chápu, je to tvůj styl. Potom jsme tady samozřejmě měli legendární videa jako našel jsem Barta Simpsona. Potom tady byly ještě větší perly jako prohledávání popelnic, z čehož je dokonalý mím, jako úplně mlo. Já jenom nechápu, proč má někdo potřebu prohledávat popelnice, jo? Já jsem si tady jsem si nevynesl koš odpadkovej a popravdě si ho tady bojím nechávat, protože mám pocit, že když mrknu, tak on se tady objeví a bude se v tom prohrabovat a točit to. Za ty popelnice samozřejmě dostal největší bídu od Vlády, jo? Potom vydal video, jak už ty popelnice nikdy točit nebude, jak teď změní content. No a před 5 dny vydali video, jak našli Louis Vuitton boty v popelnici s Dennym, Deepfakes, jo, takže ty vole. Když už něco slíbíš, že to nebudeš točit, tak se na to vyser. A ne, že budeš vinit Dannyho, že Danny tě do toho donutil. Že za to může Danny, že točíš další popelnice. Ondro, já z těch minulých videí viděl, že máš nějaký kreativní myšlení, jo, a že jsi schopný vyprodukovat i něco lepšího, jo, že máš tu možnost těm lidem dát něco zajímavého, něco prostě chytrýho, něco cool. A ne, že budeš prohrabávat v popelnicích, kámo. Já věřím, že na cache a na views je to super, ale co nějaká osobní značka nebo tak něco, lidi tě prostě budou brát jako toho, co se hrabe v odpadcích a to nevím, jestli chceš. OK, tímhle tím pomaličku budeme uzavírat tady na ten případ Ondry Vlčka. Já jsem tohleto video natočil hlavně proto, abych i tobě Ondro ukázal, že když si začal točit, tak si chtěl točit pro něco jiného, jo? Než pro prohrabávání odpadků a hledání Barta Simpsona. Takže pokud máš nějakou vizi, že bys chtěl tvořit nějaký nový content a směřovat ten tvůj channel nějakým novým zajímavým stylem, jsem pro, kámo, budu ti držet palce, to dokážeš a zbavíš se tady týhletý reputace. Díky moc.